Já chci cucáka. Korona. Ne? Korona nechodí v domácnostech. Chodí. Ahoj lidi, tady Tary a Stáňa. Ahoj. A vítejte u tohohle videa. Dneska kopírujeme TikTok, napodobujeme TikTokery, světový, český a tak dále. Já doufám, že se vám video bude líbit, pokud ano, lajkujte a Stáňa miluje TikTok. Strašně. Miluje ho. To je zbožný, nemůžu bez něj žít. Nejlepší jsou ty reakce a komentáře na TikTok příspěvcích. Ty jsou tak pikantos. Jaký No u mě vždycky ty fanoušci. Jo, to taky. Já jsem zase chlupatý. Já vím, je to nechutný video, takže lajkujte a nezapomeňte, že na TikToku já působím stáně se fláka na TikToku, jo? Já už takže jsem tam mě přidala. Mě TikTokujte a díky moc za 600 000 sledovatelů na TikToku. Vážím si toho a jdeme napodobovat první TikTokčík. Já udělám tohle, že hážu na pánev něco a bojím se, že stříká olej a ty se v tom budeš takhle čvachtat a telefonovat u toho. Jo? Takže já tam budu mít poklici, připrav poklici. Ty nevíš, ani kde máme poklici. Vím, ale chci taky, abys něco dělala a nejenom ty vlogy. Tak, tady se budu takhle bránit, máš to hezky čistý, umytý, to je ono. A to jsou kapky, ne to. To nejsou kapky deště. Odčichni si a šáhni si, jestli chceš. Je to úplně masný celý. To je úplně volej celý, hej. Mám brejle? Já mám brejle. To nemusí mít brejle. Tady jde o toto přehnat, ještě víc než volno. Já to tam hodím, v tu chvíli si vemu to a udělám. Až chvilku koukám a střih. Zmáčkneš. Dobrý. A hele, ty to tam naházíš, hodíš jedno, dva, tři, čtyři, takhle to tam budeš plácat v tom rukama. A pak jenom šáhni tady pro něco, nějaký pepř nebo něco. Teď. Dobrý, stop. Normálně u toho kecej s někým po telefonu. Teď. No. Máme. Hečum. To světlo nesvítí. Celou dobu točím tady s tím. Jo, je, protože... Ale je to vtipný strašně, že tady mám světlo a vůbec ho nepoužiju. Prostě jsem prostě ichtyl. Mám vybitou baterku, ano. Ne, já nechci být bez těla. Tak já budu bez těla. Ty mě budeš držet, to bude větší sranda. Jo. Tak jo. Takže za vlasy mě chytí. Aha, u tobě to nějak jde, ty už to někdy dělal. Jemně, lásko. Tak jo. Jemně, říkám. Jemně, co, já jsem to jemně uchytla. Kámo, ty jsi moc tvrdá, ne, takhle máš. Tvrdý věci. Ne, nemám rád tvrdý věci, já ne. To je pí. Už drž. Dobře mě držíš, takhle mě máš držet. A dobře, tohle mám být úplně pryč. Musíš být hezká. Já? To je super. To je boží. Máme to. Super. Yes. Dobrý TikToky. Mě baví TikToky. Ne. Mazinku, to mě baví. Přijdu a ty. Počkej, malá, teď ne. To jak mám udělat? Já se toho bojím látit, jak tam máš hlavu. To je hrozný. Ježišmarja. To je znovu. Ah!
Zvládla jsi to? No, máma je šikovná, vydělala nám na chleba. Co? Co? Gumičku máš, přicházíš, klekáš si, dáváš si vlasy do gumičky, nebo gumičku do vlasů, plácáš mě po příšku, vyhazuješ mě, ještě se mi vysměješ a konec. Já chci spát, už druhý den nespím. No. Chudák maminka, to je osud maminek. Já jsem ti neměla kupovat to světlo, já jsem to tušila, že to bude průsep. 10, 9, 8, 7. Já nemám co pít. Do prdele, nemám co pít. Víš, jak se ach jo. To je to nestih. Co je? Tak máme to. Dobrý. Lásko, víš, co řekne Olga, když vidí velký penis? Ne. Já se ptám, co? Pač je zase lip sync. Synchronizace rtů. 3, 2, 1. Lásko, víš, co řekne, když mi vidí velký penis? Ne. Že se ptám, co? Lásko, víš, co řekne Olga, když vidí velký penis? Ne. Já se ptám, co? No, dobrý. A víš, co řekne holka, když vidí velký penis? Co? Máš ho velkýho. Ne, co? To keca. To keca? Aby tě neurazila a zakryla svoje znechucení a udiv, že ho máš malýho. Takže říká... Neříká nic. Je v šoku. Jo. Nedělá nic, ona se to myslela v hlavě. Blbý holky. Kolik ti holek řekl, že máš velký pero? Jako, tím se ptáš, kolik holek jsem... Kolik holek mi kecalo? Jo. Všechny. Kdo měl víc partnerů? Nebudem to retušovat. Kdo má lepší vztah s rodičema? Kdo se rychlejš naštve? Kdo se většinou po hádce tomu druhému omluví? Kdo měl víc partnerů? Kdo má lepší vztah s rodičema? Kdo se rychlejš naštve? Kdo se většinou po hádce tomu druhému omluví? Kdo by spíš skočil padákem nebo bungee jumping? Koho by spíš vyhodili ze školy? Kdo by spíš propadl? Kdo je větší blázen? Kdo by spíš zabil toho druhého? Kdo si v nejbližší době spíš najde partnera? Kdo by spíš dokázal sníst psa? Kdo je na tom většinou hůř s penězmi? Kdo má lepší vztah se sourozencem? Kdo většinou chodí pozdě? Kdo je víc závislý na telefonu? Komu většinou říkají, že působí nesympaticky? Kdo má lepší známky ve škole? Kdo většinou řeší problémy za toho druhého? Kdo častěji rozpoutává hádky? Kdo dělá vždycky ze všeho drama? Kdo brečí kvůli všemu? Kdo většinou usne dřív? Jsi vole, bylo hodně těžký. A pak to jako bylo rychlý, ty vole. Pojď tam, strašný ptákoviny ksichtem, jo? Strašný ptákoviny ksichtem. I feel good. I should have not known. You died. Jo. To je super. Máme to. Takže tohle už je konec, lidi. Hlásím se vám živě. Tohle je konec. Tak jo, takže my se s váma ze stáně loučíme, pozdravujte mámu a uvidíme se společně u dalších ztracených ponožek a chlupatých maminek. Co? Co jsi to řekl? Nic, ahoj. Co jsi to řekl? Sledujte nás na TikToku, hlavně mě, Stáňa nemá zájem. Na tady kempu se uvidíme v létě a ten skvělý merch najdete na enjoythemovement.cz a na enjoythemovement máme likvidaci skladu až 90% slevy, takže běžte tam, vykupte nám slev, to je více jak 80%. A vyjdeš z toho. Jo. Čus, bus, autobus, pozdravujte mámu, bají, jede tramvaj. Počkej, co jste v tom mámu? Pozdravujte chlupatý mámy, čus.